Značky do toho rampajzu, co tam kolem bylo s dětskama. A on to potom Jan Káčer zahrál a bylo to parádní. Já myslím, že bude i včil. Takže svítila ně hvězda od hvězdného Maďariča. To nevadí. Ta historka dobrá. Jo, počkajte, ano, čekaj, to jasné. To jsem chtěl také povědět, ale svítila hně hvězda je hned potom. Kluci chtěli velice hrát na husle a toto taky nebylo vymyšlené. A jak chtěli hrát, tak hráli. A my jsme zjistili, že vlastně vítěz Verbuňku, vlastně tady, myslím, v republikovém kole, máme ho tady, kde je? Šimda, tady. Že on vlastně vůbec neverbuje. Jo, my jsme, oni všichni hráli furt, jako hráli na husle a on vlastně vůbec neskákal. Ostatní skákali jako nadšeně Verbuň a on furt hrál. Říkám, proč nejde skákat? Mě víc baví a husle. Tak jsme ho přemluvili, aby aspoň na poslední sloku ty husle položil a zaspíval. Thank you.
Je před námi poslední píseň našeho pořadu, která se jmenuje Broj nářadí v kuchyni. Prosím vás, má to 20 slov nebo kolik? 15. Já vím, že 15, jak jsem... Já jsem ji chtěl vyděsit trochu. Má to skoro 30 slov a děcka budou chodit k jednomu mikrofonu, k druhému mikrofonu, takže to rychlo uteče. A celou to zpíváme jenom proto, že poslední sloku se s váma rozloučíme. Ale ještě než začneme, tak já se otočím k dětskám. Děcka, poslouchejte, jo? Poslední slovo mám pro vás. Proč jsme se vám věnovali? Ne proto, že očekáváme, že se v hudbě budete specializovat. Ne proto, že očekáváme, že budete celý život hrát nebo zpívat na pódia. Ne proto, že se při hudbě můžete pobavit nebo si odpočinout. Ale proto, abyste poznali krásu a stali se z vás citliví lidé. Abyste byli blíž nekonečnu za tímto světem. Abyste měli víc lásky, soucitu, více jemnosti, více dobrého, zkrátka více života. A abyste lidovou kulturu přenesli do další generace i s touto zprávou od nás. Proto jsme se vám věnovali a věnujeme. Zdeněk Stašek, Jan Káčer, Jan Madělič a Vlastimil Ondra.